Krásný den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu manželé Křížovi, Irenka a Karel Křížovi. Dobrý den. Dobrý den. Buďte u nás vítáni. My jsme se dlouho neviděli. A takže si máme opravdu o čem povídat. Situace, která momentálně je ve vzduchu, je velmi zajímavá a myslím, že naše povídání bude taky velmi zajímavé. Řekla jsem to tak jako diplomaticky. Už se moc těším. Mě také. Jak se máte? Jak se vám daří? Daří se nám dobře, ale přiznáváme, že to, co se děje ve vesmíru, v celé na té naší krásné zemi, tak se to dotýká samozřejmě i nás. Nedá se říct, že by se ty věci nás nedotýkaly, nebo že bychom je nepozorovali, nebo nějak nevnímali. Takže taky vnímáme, některé věci jsou radostné a těší nás. A prožíváme i spoustu krásných zázraků, které nás neustále utvrzují v tom, že nakonec všechno dobře dopadne. Že jenom je potřeba asi ještě některé věci nevydržet, ale jako možná víc lépe uchopit, postavit se k ním a i reagovat na ně lépe. Ale rozhodně jsme v uzdravujícím procesu, což takhle vnímáme asi tuhle dobu, že přesto, že je tak těžká na mnoha frontách a liniích, u různých úrovních, tak přesto člověk jako vnímá to, že je to prostě uzdravující proces, ke kterému jsme jako lidstvo došli a které jsme si vlastně jakoby v zákonitosti minulosti jakoby tvořili, teď sklízíme, ale určitě to slouží všechno jako k probuzení všech, kteří v tom jsou jako zainteresovaní, nebo všech se to dotýká. Určitě se nedá říct, nebo takhle, my jsme se totiž se ženou jsme se mnohokrát bavili o tom, co budeme vyprávět, nebo co budeme říkat, protože samozřejmě jsme chtěli, člověk si říká, může se dotknout tohoto tématu, nebo tady to téma, které jako máte, přemýšlíte o ně, nebo tohodle. A dneska přiznejme si to sami, těch témat ve společnosti je taková spousta, která jako, a je tady většina těch témat, která lidi spíše dostávají do smutku, nebo do možná až zoufalství, nebo do strachu, do depresí. A což plně chápu, není to snadné. A prožíváme to na našich cestách, protože se hodně stýkáme s lidmi. Tak. Volají nám, nebo... Tak, a my tam přijíždíme, ať už s našimi dílničkami, nebo semináři. Takže to samozřejmě s nimi prožíváme, sdílíme, povídáme si a snažíme se našim vlastním... Vnímáním a našimi postoji, jak pomoct, poradit, inspirovat. A je pravdou, že aspoň teď za muže, za mě, jak to teď vnímám, když se podívám do společnosti, že to chce možná ještě větší sklidnění vnitřní, protože takový to bouření, které tady samozřejmě cítím, je to jak v papiňáku, který občas vybouchne, něco se stane a pak zase to a zase, tak to je, má to své, ano, ale myslím, že pokud lidé chtějí něco změnit ve společnosti, tak samozřejmě furt platí to, že nejdřív změň sám sebe a pak se změní všechno kolem tebe, takže to platí, ten zákon se nezměnil. Nevím o žádný novele, která by to jako změnila, ani žádná nová vyhláška nevyšla z hůry, nevím. Jako... Ale bylo by to zajímavé. Ale samozřejmě tam je i to, že to neznamená nesnažit se ve spolupráci měnit podmínky, měnit situaci, měnit stav kolem sebe, aby byl k lepšímu. Tam to samozřejmě trvá podstatně déle, protože tam už jste ve spolupráci s různorodými lidmi. Každý človíček, ale potom, když chce se zúčastnit spolupráce, tak se najednou vyjeví, že i on má své vlastní představy a ten má taky vlastní představy, což nám potom nakonec krásně dokazuje to, že v té alternativě i v těch různých občanských aktivitách názorně vidíme nejednotnost, jo, která zase trápí všechny ty lidi, kteří spoléhají nebo těší se, že to konečně ty lidi jako, že se domluví a že bude velká síla, která tou svojí klidnou silou, ne násilnou, ale klidnou silou, jako pomůže obrátit tenhle ten stav něco podstatně lepšího. No ale když tam
nejednotnost tam je právě, že každý máme na to jiný pohled a jiné představy, jiná přání. Někomu to stačí nám opravit, někdo by to chtěl celý zbourat a budeme stavět znovu. A někdo by chtěl jenom drobné, kosmetické, jenom takové, jenom lehce. Takže to, a teď takových nuancí tam je spousta. Aby se to vrátilo do starých kolejí, což nelze. A což nepůjde? Což nepůjde, určitě ne. A tohle to vlastně brání tomu. A zároveň potom ta druhá strana je daleko rychlejší, že jo, mají na to ty prostředky, mají na to ty média a tak dále. Takže dělají ty kroky daleko rychlejší a zkouší, kam až můžou. A takže to je... A oni totiž daleko líp spolupracují. No, ano, to tak je. No, protože, v tom jsou ještě lepší teda. No, protože když se domluváte, když máte v tom konečném výsledku to číslo, tak to, na tom se shodnou všichni. Jestli chcete 500 000 nebo milion, tak jako 20 milionů, 30 milionů nebo miliardu, tak jako, tak jo, tak za miliardu udělám tohleto. Nebo za tady to udělám tohleto. Mm-hmm. A vy posouváte vlastně ty hranice toho, to už není ani lidství, A my jsme vlastně zamrzli jako lidstvo na té zhoubné myšlence, která vlastně, na kterou strůně mnoho lidí, a to je to, že co já jako jedinec můžu změnit. Přesně tak. Ale to je podstatná myšlenka toho, že v tom to tkví, že právě každý sám za sebe může tolik, a proto jsme vlastně tím nastavením tak masírování šikovně, abychom se od této své vnitřní síly, která je tak obrovská, aby jsme se k ní nedostali, aby jsme s ní nepracovali. Ano. A já věřím tomu a doufám, že jako se nám to daří na našich cestách s těmi lidmi, kterými se setkáváme, abychom chtěli právě v nich probouzet. Nebo se snažíme inspirovat v tom, aby věděli, že oni jsou tou cestou, oni jsou tou změnou, která bude vlastně tou hybnou pákou k tomu, aby se ty věci začaly proměňovat. Ono totiž, my jak pracujeme s tím dřevem a se stromy a děláme tady ty semináře o přírodě a vlastně o těch přírodních zákonitostech, tak když si představíte na strom, podíváte se na strom a jak roste strom, tak komplexně celý strom, i ten nejposlednější lístek, tak všechno to směřuje k jednomu bodu, všechno k jednomu podstatnému semínku, k dole v kořene, které kdysi dávno vyrostlo a z něho vyrostl ten krásný strom a ten strom z toho semínka samozřejmě dostal veškeré informace, jaký bude, jak velký, velikost listu, tvar listu, jaký bude mít plody nebo květy a tak dále, včetně jaro, léto, podzim, zima, opadání a takovéhle věci. To tam všechno je. A v něm je vlastně v tom semínku je ta podstatná síla, síla toho, aby to všechno k té změně. A to máme vlastně my lidé také. Jako. Přesně tak. My jsme ta duchovní jiskra, která sem přišla na zemi se vyvíjet, zrát a na tady těch okolnostech, které jsme si vytvořili, tak se vlastně učit do toho svýho středu vstoupit, tam s tou svojí duchovní podstatou se vlastně spojit a objevit vlastně to, co je vlastně přirozeně dáno každému. Nikdo není umenčen, nikdo nemá víc, nikdo nemá míň, ale je tam ta síla vlastně toho spojit se s tím dobrem, s tou láskou, s tou ušlechtilostí, kterou vlastně má každý člověk v sobě. Jenom tím nastavením a těmi různými, ať kde vyrůstáme, ať je to škola, ať to jsou rodiče, ať je to společnost, tak my se jenom zahalíme určitými jakoby takovými plášti temnými, které nás jakoby tu duchovní skoro utlumí. A my se potřebujeme jenom zbavit těchto nánosů a nechat tu svoji nádhernou duchovní podstatu rozzářit a měnit vlastně to všechno. To by bylo tak rychlý a tak snadný, že samozřejmě je to proces, já to chápu, že není to vždycky jednoduchý, dobře se to povídá, ale realita je potom jiná. Ale to, že vládneme tím rozumem a potřebujeme se stoupit k srdci, a tam je vlastně ta cesta, ta brána do toho, abychom vlastně s tou láskou a s tím vším dokázali měnit to, co vypadá jako, že se měnit nedá, ale je tam ukrytá taková síla, taková, že no, mám to až mrazí, ale... Navíc tam je totiž důležitý ještě rozkrýt jeden bod. Nebo takhle jít
snažit se ve věce, které vůbec se teď dějí, to platí vlastně, bych řekl, na všechno. Pro tuto dobu určitě. Neustále jít jako do podstaty věcí, do těch hloubek. Jo? Že my často mluvíme o věcech, ať se týkají duchovních témat, politických témat, společenských témat, tak zůstáváme často jenom na povrchu. No to, jsou to takové hezké, jako kolikrát i slova, nápady, myšlenky, vize a tak dále. Ale my musíme jít daleko hlouběji do podstaty, kde se vlastně odkryje to, proč za prvé nám to nefunguje na některých místech a v některých případech, a za druhý, a to je to podstatné, se nám odkryje způsob, jak by to mohlo fungovat. A najdeme odpovědi. A tam je právě krásný to, na těch stromech, já se zase k těm stromům vrátím, protože myslím, že stromům máme, není snad člověka, který by na zemi neměl rád stromy. My je doslova milujeme. Každýho nějaký obklopuje, tak, a může se ano, na něj dívat. Navíc se každý v nějakém stromu narodil, ano, podle keltského stromokruhu. A tam si vlastně já na tom uvědomuju právě, jak každá ta, nebo takhle, řeknu vám jednu věc, my máme takový speciální kmínky, nebo, no ano, kmeny uřízlí. Jsme chtěli vzít sebou, ale tak no, to na seminářích je potom příště. A tam, když vidíte, jak rostou větve, každá větev roste z prostředka, ale každá. Každá větev jde přímo do prostřed toho stromu a odtud bere tu inspiraci, odtud bere to základní pro to vše další. A přestože na té větvi budou růst další větve a větvičky a lístečky, tak všichni jsou vlastně potom propojení do toho jádra, do toho centra, kde přestože každý ten lísteček si chvěje jiným způsobem, jeden je na sever, ten je na jih a tak dále. Vytváří svoje společenství, i tam je taková rodina nebo více těch energií v tom stromu. Ten strom není jedna energie, tam je daleko víc těch energií. Jako, kdybychom to směli, nebo kdyby se to vidíváci směli jako si to prožít, tak byste viděli, jak je to obrovská, to je... Kdyby se koukali na jeden vesmír, na jeden, co strom, to jeden velký vesmír, jedno velké stvoření. A vy na to můžete rozpoznávat spoustu zákonitostí. Ale co jsem chtěl říct, že podstatné je to, že ten strom si neřekne, já letos nebudu listnatý, já chci být jehličnatý. A já chci být půlku jehličnatý a půlku listnatý příští rok. Nebo budu něco dohromady. vyberu si a z každého budu chtít být něco. A nebo to prostě neexistuje v přírodě, tam je to pořád stejný. A hlavně, že oni ani nechtějí víc věcí, než mají. Oni jsou obrovsky skromní, pokorní, ale přitom obrovsky stateční, odvážní, silní, pevní, důstojní, ušlechtilí. Pomáhající, samozřejmě děti už dneska vám odříkají. Bez stromu by nebyl kyslík. Ano, samozřejmě, ale spoustu dalších věcí. Takže my v tom stromu, nebo já v tom vidím, že to vlastně ten, i příroda, nejenom strom, ale i kameny, rostlinky, květiny, nás vedou... Voda, živly, nás vedou určitému možná uchopení, a teď víc než kdy jindy, uvnitřnění a skromnosti. Řekl bych až jako kecnostem, tím základním, nebo kecnostem, co mají stromy. Jako buďte takový, jako zavřete se jako mezi nás a uvidíte, že se vám podaří, jako poštěstí, podaří. Jako jo. A to neznamená, že budu žít asketickým životem někde bez ničeho a tak dále. Ne, ale že dneska možná, že lidstvo překročilo mnoho hranic v tom, co chtějí, co sbírají, po čem touží. Jako všichni si myslí, že můžou být prostě milionáři, ale tak to není a nebudou prostě. Jo. A tak dále. Všichni si myslí, že můžou dělat všechno a to taky tak není. Jako. Přestože můžou, samozřejmě mají svobodnou volbu, ale když se potom budu ptát v těch souvislostech, a není to přes mrtvoli? Neškodím někomu jinému, neubírám někomu jinému, neškodím planetě a tak dále. Jo, myslím na druhý z láskou, tak, a s pozorností, vřelostí, srdci. Tak. A my jsme vlastně za spoustu generací vytvořili vlastně nový druh a řekla bych, že my jsme homo paradox. Opravdu homo paradox, to je teď podle mě, co jsme, protože my na jednu stranu chceme něco a na druhou stranu to popíráme nebo děláme přesně opak. A já proč to děláme? Na jednu stranu máme tady tolik potravin, že bychom je mohli rozdávat. A na druhou stranu někdo někde je chudák a nemá co do pusy. Jako jo. A takhle bychom mohli pokračovat a pokračovat a pokračovat. Jako... A přitom ty stromy jsou vlastně, ono to vypadá jako, že
budu jako strom, jako budu stát jako strom, ale ten strom je tak plný života, tolik jako bytostí, který jako kolem něho jsou. Má každý strom, který už je v nějaké velikosti, má svou bytost, která dokáže pomáhat druhým. Navzájem si pomáhají. Kořenový systém, jak je obrovský, nádherný, jak mezi sebou komunikují. Vstoupíte na začátku do lesa, ano. A na druhé straně už všichni vědí, kdo jste. A v jaký náladě se tam vstupujete. Tak, protože všechno je energie, všechno mezi sebou vibruje, všechno mezi sebou nějakým způsobem vyměňuje v té energetické rovině informace. Takže tam je to tak rychlý, že je to zase odraz toho, jak se inspirovat. A daří se nám to, si myslím, jako i malým dětem vlastně v tomhletom příměru vlastně ukázat to, jak ta příroda, když se do ní budou dobře dívat a budou ji vnímat, nejenom z ní brát a objímat strom, což je krásný a stromy to mají taky rádi, tak aby byli i ti, aby se učili tomu, že i oni jsou ti, co můžou dát, že oni jsou jako ty stromy, kdy můžou druhého občerstovat svými plody a to je vlastně to, co z člověka vychází a čím ho může obdařit, že ho může pochválit, že mu může říct, že ho má rád, že ho může inspirovat něčím, tak je to taková jakoby krásná věc, kdy i přes tady to vlastně ty děti můžou poznávat vlastně velké zákonitosti v těch malých, ale které jsou vlastně velmi důležité. Zároveň tam vlastně na té přírodě si můžeme krásně vlastně uvědomit další souvislosti, co se teď v tom neblahém dějou ve společnosti. Že stromy se vzájemně vychovávají, pomáhají si, dokonce se léčí navzájem. A zároveň se nestává to, že by ze semínka smrku najednou měl být dub. Smrk bude vždycky smrkem, dub bude vždycky dubem a tak dál a tak dál. Ale lidi pořád chtějí být někým jiným, než jsou. Jo, přitom tady vlastně je jasně dáno, muž je muž, žena je žena, dítě je dítě, rodina a tím to prostě tak to je. Prostě, jo. A jak se kdysi dávno někdo moudrý řekl, kohout více nesnáší, tak to prostě je. A co s tím budeme dělat? Budeme chtít toho kohouta jako nějak jako modifikovat jinak, jako, nebo budeme ho chtít jako změnit a vajíčka budou hranatá. A takže jako opravdu my jsme homoparadox. Homoparadox a divíme se, že se nám ty věci pořád jako bortí, změnit. A nemocní to vlastně, jako onemocní to všechno. Onemocní to ale má to v sobě vlastně tu pojistku, že to, co je nemocné, tak se začne uzdravovat a začne to mít ty následky, které se teď možná začnou ukazovat. Mm-hmm. Nebo zkuste přesadit strom, který roste na jedné straně země koule. Nebo na jiný, prostě v jiným pásmu do jiného pásma. Ano. On to možná zvládne, ale nebude to ten strom, jako když je ve svém pásmu, tam, kde je. Každý, to platí přesně i na ty národy. Každý národ žije tam, kde žije. Tam se mu podaří nejvíc rozkvést, tam dostal všechno. A nejde to tak, že prostě ty národy najednou a uděláme tady jeden velký guláš. To si potom připadá jak v té pohádce o pejskovi a kočičce. A nakonec všem nám z toho bude špatně. A vlastně už nám z toho špatně je. Že tady tomu mixmaxu nebo myšmašu, co se tady vytváří kolem nás, tak je to vlastně zase vidět ten paradox, že příroda nám ukazuje jasně, jak to funguje a my ji přehlížíme. Vesmír nám to ukazuje, hvězdy nám to ukazují. Já už jsem to tady kdysi říkal, Venuše si přece neřekne, že já tady z té galaxie odcházím a jdu někam jinam. A Merkur, a co já bych se tady točil doleva, já půjdu doprava prostě, jo. To je, proto se říká vesmír, protože je ve smíru. To je krásný slovo. A v řádu. A přitom smír a mír je řád. Ano. Lidi nemají rádi řád a zákon. Ono to, já vím, chápu proč, ano, už úplně slyším a už vidím vaše tváře, jako já jsem to taky neměl rád. Ale my si ke spoustům takovýmto možná slovu musíme najít nový vztah, protože jsou vyprázdněná a jsou častokrát zneužitá. Osvětlit je znovu. Já jsem často, teď jsme se měli po dálnici a viděl jsem na některých, vidím ty dodávky s těma reklamama a nějaký auta a kolikrát tam vidím nějaký reklamní slogan na něco, co je vyloženě škodlivý nebo nezdravý, ale použijou velice hezkou větu. To vám prospívá, nebo to vás povzbudí, nebo to je dobro.
A to je zase paradox. A my jsme schopni na tady to povrchní reklamu uvěřit a přitom víme, že nám to může dělat zdravotní potíže, anebo že to bude udělat potíže, že to udělá potíže, já nevím, v krajině, v zemědělství. Ale říkali to v televizi, že? No, ale říkali to v televizi. A takovéhle věci se můžou přikrášlovat potom vlastně i v různých reklamních kampaních, kdy vám vlastně začnou dělat reklamní kampaně, které budou oslovovat jako sociální, jdou do sociálních jako sfér a do společnosti. Jo. Kdy vám začnou říkat, že vlastně vaše máma není máma. Táta není táta. A že by to mohlo být jinak. A já se obávám, že s tím homoparadox, tak tady ještě ten homorelativitus. Jo. A to je taky. My jsme vlastně dopustili, že s tou bláznivou teorií relativity, která všechno je najednou relativní. A vemte si, že je to tak. My teď prožíváme, že nám mnozí tvrdí, jak je všechno relativní. Že vlastně se to dá ještě změnit takhle a udělat takhle a mohlo by to být takhle a proto to. A tak a proto přicházíme možná i o ty jistoty a o takový, a teď myslím jistoty jako finanční, ale takový ty, že cítíte, že ta společnost nějak jako kráčí, že nějak jako no, že přicházejí věci, kde se střídá den s nocí, že slunce vyjde. Klid s aktivitou. No. Že přijde to jaro, že přijde to léto, že přijde ten podzim. A nějak se o to opírám. Tak. Ale tohle, když se zamíchá, a to tak jako těch lidí, kteří budou jako nemocní na těle i na duši, a tak těch bude akorát přibývat. Že? Tak. A příroda, podle mě, to je taková mocná dárkyně a matka, která nám neustále ukazuje, nebo neukazuje, ona nám vlastně zprostředkovává každou chvíli, když už máme pocit, že nám nic nefunguje, když už máme pocit, že se z toho člověk může zbláznit, zhroutit a prostě se nám nedaří. Tak když vyjdete do té krajiny, kterou máte rádi, nebo někam vylezete na kopec, nebo někam půjdete k rybníčku, k potůčku a necháte všechno stišit v sobě. Všechno, co, jak jen to jde, tak se stišit, zahoďte ten telefon, prostě nechte se chvilku jenom tak unášet přítomným okamžikem. Tak ona jako kdyby ta příroda vždycky říkala, já jsem ta opora vždycky. Opřete se o mě. Ale opřít se o ní znamená, že jí začnu naslouchat. Začnu chtít být v tom řádu těho, nebo v těch, prostě v těch jejich pohybech, v těch vlnách, které příroda utváří a proudí prostě. A tak, no. Voda, jak je nádherná. Já prožívám teď tolik jako krásných věcí přes tu vodu, jaká to je dárkyně obrovská. Sami jsme si teď našli zdroj pramene, který vlastně, že cítíme, jak ta voda je. Studánku mm-hmm. Ano, která vyvírá úplně z nádherného jako skalního masivu. A doufám, že nám zůstanou tyto zdroje ještě pořád jako nějak přístupný, protože ta voda je prostě úplně úžasná. Ta dokážeš člověka jako smít spoustu tíhy a člověku se tam najednou sklidní, najednou kouká na ten, i když je někde u vody, kde je jako jezero a vidíte, jako jak se tak hladina hýbe, nebo kdy vidíte, že tam spadne ten lísteček a jak se to najednou rozvibruje. Najednou člověk vnímá, že je to vlastně, jak je to podobné i nám. Že vlastně to nitro je podobné vlastně také té jezerní hladině, kdy vlastně jenom to, když se stišíme, tak potom můžeme vidět, že i to nebe se zrcadlí, že tam přichází vlastně jako určité informace, které vlastně člověk může jako z toho nitra najednou vidí jasně, co se kolem něho děje, že jsou kolem něho pomoce, že to jsou kolem něho bytostní pomocníci, duchovní pomocníci. My jsme to tady říkali asi tolikrát a mnoho lidí to jako už slyšelo a mnoho lidí to tak i vnímá a prožívá. Ale já si říkám, že jako kdy než teď v této době o tom hovořit, ano. Kdy to opakovat, kdy já věřím tomu, že přestože víme a já sama, když někde slyším někoho, kdo jde touhletou cestou toho vnímání a otevření, tak vždy, když někdo takhle hovoří, tak cítím, jak mi to dělá dobře, že to zase slyším, že to můžeme takhle vnímat, že se můžeme zase obohatit a že to vlastně v tom i myšlenkovém světě, kde se potkáváme a z kterého čerpáme a kde je mnoho věcí, které můžeme ovlivnit, když nemůžeme tady teď hned pozemsky, tak vlastně v tom myšlenkovém světě je prostor obrovský, kdy se můžou dít tak obrovské zázraky a oni se dějí.
Ale tím, že my tam nekoukáme a nevnímáme to, tak vlastně potom jsme od toho odstřižení. A to je vlastně právě, to se děje tehdy, když člověk je tou klidnou jezerní hladinou, když si udělá ten svůj čas, i když si řekne, já teď musím ty děti a ty ta školka, ta práce a ty to všechno, co se děje, tak prostě to člověk se musí naučit mít tu, najít v sobě tu sílu k tomu, aby si řekl, a teď stop. Teď prostě nebudu vůbec nikam koukat, nebudu nikam nikomu otvírat, nebudu nic, teď si najdu ten 5 minut. 5 minut stačí v tom dni, aby si člověk, a ono se to pak bude násobit, protože jakmile člověk zažije v tomhletom těch 5 minut, nebo i kdyby minutu, tak to je tak něco nádherného, že to bude chtít víc a víc. A pak se vlastně tady to stane najednou součástí toho života a člověk tam začne zažívat právě ty zázraky, které se nám teď na naší cestě teď ode... Jako z... Ty 3 měsíce, co tak cestujeme tak... hodně, tak těch zázraků jsme prožili mnoho a věřte mi, že přiznáme se, nebo možná právě proto, abyste neměli pocit, a oni už jsou to, a oni to mají to, že já jsem na začátku myslel, já s tím ze vším seknu. Opravdu, jsem říkal, a já taky nebudu v naší firmě, půjdu do práce už jako, jo, že jak si říkáte, jak to prostě náročný, jo, a to myslím, že potvrdí mnoho řemeslníků, co se živí rukama prostě, a který nedělají zrovna třeba, já nevím, stavby, kde se staví, ale jako není to snadný, ale nakonec potom, asi si člověk projde nějakou takovouhle chvilkou, pak si stejně říkáte, jo, že musíte jít dál. No, protože... Jdete dál a ty zázraky opravdu přicházely a... Protože člověk tam najednou objeví to, že stačí, aby zapochyboval, otevřel, zažil jako myšlenku strachu. Ano. A ona otevře tak obrovský dveře a člověk pustí najednou k sobě běsy a zjistíte, že vlastně to ani nejste vy, že to jenom jako může být pochybnost. Já neříkám, že člověk nepochybuje, nebo že si řekne, tyjo, to je teď takový těžký, co se to děje. Ale přesto nás to učí a směřuje všechno k tomu momentu, že si člověk řekne a dost. Ne, já teď úplně to, jako, že to je jak skřípající dveře, ale musí člověk jako z tohohle jako najít si ten bod, ten světlý bod a na něj za vědomě upřít pozornost. A jestli nemáte ten světlý bod, tak běžte do té přírody. Tak. Ona vám ho dá, ten světlý bod. Přesně tak. Protože ta krajina je opravdu úžasná v naší krásné zemi, přestože v ní žijí různorodí lidé, kteří si v tuto chvíli nerozumí a dělají ty paradoxy vůči sobě a vůči celému světu, tak věříme, že ta příroda nám může velmi pomoct. Ale s tou hladinou, jak si povídala, o té jedné hladině, kde se vlastně odráží ten lístek a udělá ten letokruh, který se vlastně chvění. Tak si jenom představte, jak my jsme obrovsky rozrušení, jak jsme vlastně pořád v takovým jako velkým pohybu vlastně. Oni nás pořád vlastně jsme vychovávání v nějaký jako aktivitě. My se neustále musíme k něčemu vyjadřovat. Neustále musíme zajímat něčemu postoje. Jakmile nemáte nějaký postoj, tak jste divný. A běda, jak ten postoj ještě není mediálně schválený, nebo těma našima... Mainstreamovej. Nebo tou naší skvadrou, co je tam nahoře, jako jo. Jsou šutry, které tam neustále jako do té hladiny hážou. Ale my vážně nemusíme. Jako my vážně se nemusíme ke všemu vyjadřovat. My nemusíme mít na všechno hned názor. My nepotřebujeme prostě do toho vstupovat, protože tam totiž člověk velice rychle udělá chybu. Ve svých rozhodnutích, ve svých názorech, postojích. A pak ho to bolí a mrzí samozřejmě. A i moudrost vás vlastně vede k tomu, moudrost člověka vlastně vede k tomu, že nejdřív se sklidni, nech si den na rozmyšlenou. To je taky, myslím, jde nějaký citát, že když se rozhodujete, nechte si na to den. A říká se, česky jsem často slýchával, vyspí se na to. Ano, ano, ano. Tak se častokrát na to vyspí. Ráno, moudřejší večer. Taky, přesně tak. To je ono. Jo, a já jsem to začal taky aplikovat. Ne tak, protože někdy dělám zbrklá rozhodnutí, to se přiznávám. Ale funguje to. Opravdu to funguje, protože druhý den nakonec zjistím, teď už vím, a jsem si jistější, jsem si podstatně jistější, přestože ten den předtím jsem měl trošku jiný názor, nebo udělal bych tam docela i chybičky. Jako. A nebo se něco jevilo, že to tak je, a přitom se ukázalo, že to tak vlastně vůbec není. No.
A to se teď děje asi hodně, že jako teď na nás vyskakují různé zprávy a člověk se hned rozruší. A ještě budou, A je to ten jeden z těch balvanů, který rozvíří a udělá tu bouři jako vnitru člověka. No. Já jsem to tady nedopověděl tu hladinu. Takže... protože často, když jsme s těmi dětmi a i s těmi dospělými na těch seminářích, tak přibližuju obraz. Představte si tu klidnou hladinu, to už jsem říkal, s tím lístečkem, letokruhy, nebo když tam spadne něco, nějaký, já nevím, třeba třešeň nebo něco malinkého. A teď si představte, když ta hladina toho rybníku nebo i toho moře, ale tak jdeme tomu toho rybníku, my nemáme moře, toho rybníku, se rozbouří, vítr ji prostě rosto. Zkuste do toho hodit ten lísteček. Neuvidíte žádný ten jemný, ten to chvění toho letokruhu. To schramste jako prostě nic. Když tam hodíte kámen, taky nic. Cihlu, taky nic. To prostě, jak je to rozbouřený, tak nic nebude. A teď si představte my, jak jsme... A teď si každý tady to... Teď my jsme taková ta rozbouřená nádoba, která se takhle pořád chvěje, furt něco reagujeme, furt tam něco... Cítíme, že nám něco vadí, že to je špatně a tady to tak jsme rozechvělí. A teď, když nám někdo chce poradit, myš nějakou hezkým slovem nebo nějakým názorem nebo něčím, nějakým obrazem nebo ze zhora nebo z přírody nám přicházejí nějaké inspirace. Jsou takové ty, když můzy k nám promlouvají, tak byť se snaží sebelíp, ale oni nemůžou kamenama, oni tak jemně. A když jsme rozbouření, tak my to necítíme. Když jsme vlastně hluší, slepí a myslíme si, mě nikdo nepomáhá. Já nic neslyším, já nic nevidím, já už nic ani necítím. Ale protože jsem úplně tak rozechvělý pořád. Ono se to tak lehce říká před tady tou kamerou, protože teď jsme zrovna ve stavu, je to takové, že si člověk dokáže představit a i prožíváme to sklidňování. A občas taky se člověk rozbouří. Ale zkusme se to naučit, zkusme si v tom vzájemně pomáhat. Opravdu vypustit ty věci, uskromnit, jako opravdu, vemte si, co vlastně potřebujeme. Co vlastně k životu, aby jsme byli klidní, tvořiví, mohli jsme tvořit, každý máme chuť něco vytvářet, něčím se zabývat. Co potřebujeme, když pominu jídlo a pití a oblečení, boty, tak zjistíme, že toho moc není. Opravdu toho moc není. Já jsem nedávno vypočítával, protože bydlíme ve velice malém bytě už mnoho let a vychovali jsme v něm 3 děti. Až si říkám, jak jsme to dokázali. A uvědomil jsem si jednu věc, že i v tom malém bytě, když bych vystěhoval všechny ty, co skladujeme, co sbíráme, tak ten prostor by byl ještě větší. Že jsme opravdu neustálí sběrači věcí, a protože se nám něco doporučí v televizi, něco tady to, trendy, nějaký módní trendy a tak dále, a tak toho potřebujeme mít hodně, že jo, desatery, patery věci, a pak to vezmete to jednou za rok a furt proto vytváříme úložní prostory. Furt proto se vytváří úložní prostory. No, nemáte, stačí vám jedna sekačka. Máte 3, na velkou trávu, na malou trávu a ještě tu baterkovou, kdyby náhodou vypli elektriku. Tak jako kosa by taky pomohla, že jo? Ale ruční kosa. Ruční kosa, přesně tak. Naklepat. Ale chtěl bych jako možná otevřít jako lidé, kteří nás teď jako sledují a pozorují, aby právě při těch chvilkách toho sklidnění si řekli, co vlastně jako chtějí, co potřebují, jako proto, aby se cítili šťastní, bez toho teda, aby koukali teď do té politiky a na to, že budou chtít zdražovat nebo nezdražovat, já nevím, co ještě chystají, ale co to je? Co je ta podstata jako toho být, cítit se krásně? Podstata jako, života, podstatu. Která naplňuje člověka. Tak, a možná bychom zjistili, že to nevíme. Nebo že to mnozí neví. Víme to. My to v podstatě víme. Máme to uložené v sobě. A hledáme to vlastně celý život. A schováváme to právě před nějakým naplňováním, že si něco koupíme a člověk na chvilku pocit, jo, teď jsem si udělal radost, nebo něco jsem si, ale pak to pověsíte do skříně a ten hlad se znova objeví. Ale je to jenom proto, že vlastně ten duch hledá vlastně to spojení s tou podstatou toho života, kde
kde vlastně prožívá potom radost, kde prožívá lásku, kde prožívá přátelství, vlastně dobro. A to máme v sobě vlastně všichni jakoby daný. Už jsem to tady říkala jednou, ale... Tak jestli ta hmota není náhražka právě ano, toho, co nám chybí. Ano, právě, že je. Právě, že já bych tomu doplnil, jestli ještě ti do toho můžu vstoupit teď. Jak jsme byli na té Moravě, jinak zdravíme Moravu a zdravím vůbec celý krásný Čechy. Byli jsme na Berounsku taky. Ale i Slovensko. I Slovensko. Že když potom s manželkou se vracíme z těch našich turné, nebo z těch našich cest, tak si shodujeme na tom, že právě to nejhezčí, to, co nám potom, to nás tak obrovsky naplňuje, přestože se vracíme unavení do těch podmínek, kde jsme, nebo i do toho maličkého bytu, tak jsme naplněni těma vztahama mezi lidma. Tou vřelostí, souznění, tou láskou, tou, že se sdílíme, že si chceme pomoct, že to jsou takové drobnosti, kdy si dávají tady zavařeninka, tady já jsem napekla koláč, ochutnejte. A takové je to drobnosti. A přitom je to to lidské teplo, no, které vlastně vás tak zahřeje a obejme. Zasmějeme se spolu, jo, i legrace. Dáte si vínečko prostě třeba večer, když jsou ty rozhovory dlouhý do večera. A teď jsme takových právě na Moravě zažili. Takže zdravíme moc. A to si potom říkáte, že je to tak jednoduchý. A ty lidi vážně nechtějí víc. Jenom to jsou zmanipulovaní možná tím, co se na nás pořád z těch médií valí. A tak jsou takový, jako, a pak když je najednou, se vám podaří je sklidnit, což vlastně my se snažíme právě při těch našich, těch, kde to sklidíme do nějaké, a pak se povídáme, tak objevují možná i oni sami sebe víc. Že je, takhle mi už dlouho nebylo. Jo, rozumíte, že prožívají něco, že to je ono. Tak a to je možná i ten střep, jako v tom stromu, to semínko, že když se tam podíváme a najdeme ho, tak zjistíme, no jo, teď vlastně. Je to vlastně potom, se člověk vlastně najednou zase dostane k tomu bodu, vlastně k tomu Ježíšovému vlastně blahoslavenství, v kterém vlastně člověk jako nalézá vlastně smysl života. A prožíváte ho na setkávání vlastně tady na těch, v té každodennosti, v těch malých věcech, tak je to potom vlastně jako... A možná je to to milování jako sami sebe. Milujte se jako sami sebe. Jako, že lidi si často to milování představují a akor dneska v tom gender multikulty systému představují velice zběsil a hrůzně, ale je to právě tak jednoduchý. Že to není fyzické milování. To je úplně jiné milování. To je právě to, že jsme spolu. Jakože... A to cítíte ve vzduchu. A tam vlastně člověk objevuje i vlastně ten vztah jako k Bohu. Že to není jako náboženský nějaký, nebo že to je patření k nějaké skupině nebo k nějakému. Že to je vlastně úplně jako já směrem vzhůru a vidíte tu nádheru, jak je vlastně jednoduchostí a láskou stvořeno všechno kolem nás. A jenom my se vlastně jako zazdíme od toho všeho a vytvoříme si ty nepropustné bariéry k tomu, abychom poznali, jak život může být vlastně jako nádherný. Ale tak je to cesta, na kterou jsme se vydali, proč jsme sem přišli. No, samozřejmě sklízíme, jako teď, jako nedá se to změnit takhle, nebo možná dá, ale je to proces. Jsme od tohohle momentu příliš daleko. Jak jste na začátku hezky tady, si to myslím, nebo jste to tady o tom mluvili, najít tu sílu, jak si to lidi uvědomí, jak obrovskou sílu mají těmto věcem nepodléhat a nepodporovat je. A stačí tak málo, jako, že to prostě neuděláte. Jestli tu věc prostě nekoupíte. Vy prostě na to nepřistoupíte. A jdete dál. Jdete zasadit tu pítku, jdete na tu zahrádku, zasadíte tu prké, pokosíte si tu trávu. A tak prostě jako, jo, ono nakonec tady do těch obyčejných jednoduchostí, takových těch, a kdy nemyslíte zle na sousedy, kdy nemyslíte, naopak si říkáte, asi je nějaký nemocný, tak měl bych se ho zeptat, jestli nepotřebuje třeba něco poradit nebo pomoct, nebo mu donesete prostě jako nějaký, já nevím. Stačí třeba úsměv, nebo hezky úsměv, pozdravíte a najednou se z toho zamračeného souseda stane. Citlivý člověk se objeví, že i on má pod tou šlupkou má vlastně srdce, které kdysi bylo někým, něčím zraněný, zklamaný, bolavý. Zavřel se, zabalil jako do cibule a vy jenom potřebujete loupat ty slupky a
trvá, než tam objeví. Tak kurně, kde to je? Ale je to krásný proces, když se člověk jako se mu daří pod ty šlupky vlastně se jako tak dostat a přinášet tam to světlo, kdy jako najednou to samopadá, že nemusíte ani jako loupat, ale ten člověk vlastně sám najednou jako začne pouštět ty věci a najednou ta duše zažije vlastně jeho děti jako najednou vidí ten svět úplně jinýma očima. Tak je to krásné. I přesto, že se může stát, že a pravděpodobně díky tomu rozjetému vlaku, že ještě nějaké šrámy utržíme a budou, tak nevzdávat se. Nevzdávat se, přestože jsem říkal, že na začátku dostu, že s tím seknu, ale nesekl jsem s tím. A to prostě nevzdávat, jít dál. Protože my jsme třeba zažili letos takové krásné věci, že jsme nakonec obrátili tu naši, nebo takhle, ten můj, teď budu mluvit za sebe, za to tvoření, ten můj nějaký jako smutek, že mi to není líto, není mi to jedno, co se s tím národem děje a kam to spěje, tak jsem ho upnul do práce v dílně. A nám se podařilo vytvořit letos takový krásný nový věci, navíc jedna velice zázračná věc, která je dokonce i léčivá. A to jsem stále ve větším úžasu. Jo, já nevím, jestli to tady můžu říct. Určitě. Že kdysi dávno mě někdo požádal, abych vyrobil pro něj škrabátko na záda. Tak jsem vyrobil škrabátko, které když jsem nechtěl, pak mě dlouho a už přicházeli další a já chci taky. Tak jsem říkal, tak jo, a pro mě to je něco potupného. Říkám, škrabátko, nějaká tyčka s nějakým, říkám, Ježkovi, při našich, jo, v těch tvarech. Jak to bývalo ve středověku na zádcích. No, jo. A tak jsem to vyrobil, udělal jsem jich víc a furt jsem říkal, to není ono. No já jsem z toho škrabátka začal jsem to nějak ještě modifikovat a vylepšovat a dělat další. Nakonec to škrabátko teda může být. A nakonec se z toho staly velice univerzální masážní hůlka, zatím tomu říkáme masážní hůlka, která obrovským a jednoduchým způsobem pomáhá na veškeré tady ty bolesti krku, ramen, kříže, zad, boky, stehna, všechno, že opravdu přiznávám se, a to neříkám, protože bych to chtěl prodat, nebo že by se chtěl, ale nám se opravdu stal zázrak. Kamkoliv přijedeme a vytáhneme to z legrace, tak jak to, teď zkouším, jak to reaguje. Tak já to vždycky na těch lidech vyzkouším, všichni. Já mám husinu. Funguje to. No teda, slzy v očích. Jo, ať už to jsou chlapi jako hora, ať už to jsou křehké ženy, ať už jim je 70, nebo jim je 25. Dokonce i děti. Já jsem říkal, bože, tohle to byla zase další tvůj zásah v té jednoduchosti, že můžeme pomoct lidem, protože samozřejmě teď se objevuje zase, že jo, hodně těch nemocí psychických, a dělají lidi home office, nebo sedí u těch počítačů, mají různé práce, kde jste strnulí a ta páteř trpí. Jako, a to plně chápu, mě taky bolí, protože když brousím a řežu hodiny a hodiny, tak mě to taky bolí. A najednou se nám dostal do ruky takovýhle zázrak. Jako. No vás to ještě dneska čeká, nebojte se. Máte sebou škrabátko. My jsme to přivezli masážní hůlka. Takže škrabátku máme tady. Naštěstí jste ho vzali sebou na natáčení. Masážní hůlka. Je to masážní hůlka. Tak jo. Tak, protože se dá samozřejmě poškrábat, ale opravdu já se omlouvám, že to nebyl záměr, ale já jsem spíš jenom ukázat, že když napnete cílu do toho tvoření, ať už děláte muziku, ať už děláte divadlo, ať už děláte bylinky, ať už děláte cokoliv, jste zedník nebo cokoliv, tak vám najednou, já mám pocit, že teď přicházejí nový nápady. Že nás ze zhora inspirují novými nápady, aby trošičku nás zaměstnali něčím jiným, aby jsme se z toho nezbláznili, protože nás potřebují ještě pro nějaký jiný úkoly, který teprve přijdou a chtějí, hele, brzdi, teď se zatím tady hraj, dělej tohleto, tvoř, a ono ještě přijde jiný čas. Jo? No tak samozřejmě vzniklo tohleto, kdy opravdu velice snadným způsobem, já to teď na manželce ukážu, ale tam je takovýhle gryf, kdy tady tím způsobem a pak na druhou stranu a pak tady tím, že tady prochází páteř, vlastně masírujete páteř, pak máte možnost to otočit,
nebo si masírují ženy boky, stehna, a nebo když jste sami, tak třeba já třeba, když si takhle opřu někde o gauč doma, nebo to, tak si najdu tím obloučkem to místo, které mě kolem lopatky bolí. Ano. A přesně si takhle, kam až mě ta bolest pustí, jako jo. A takhle si prostě jednoduše si pomáhám. Za krk, když si to dáš? Za krk, tak vlastní vahou, takhle vlastní vahou. A teď přesně hledám to místo. No, tak teď úplně cítím, že tam jsou. A pomáhám si. A výborná věc, která mě se teda líbí nejvíc. A k tomu to ještě dobře vypadá. Jo, ano, je to přímý na dotyk, která je velice, dřevo, velice přímý na dotyk. Tak to jsou naše výrobky, že to může být přes oděv. No. Nepotřebujete se kvůli tomu hned teď vykoupat, namazat se olejem a udělat si na to nějakou. Takže to člověk, to jsou takový ty brzy a nakonec ty lidi jsou tak unavený, že nakonec k masáži nedojde. A nemáme před sebou hned nějakého terapeuta. A tady tím si každý může pomoct hned teď doma. Jo, a nebo když je člověk unavený, že jo, po celodenní práci a nemáte ještě tu energii, kdy vám manžel přijde nebo já, že tak vezmete a to tak jako usnadní jakoby i tu námahu, a zároveň je to dřevo, takže vlastně zároveň i ta, to dřevo, no. i ta hladkost je a prostě... A hlavně nevidíte tolik síly. Tak. Když si vzájemně si třeba pomáháme, děláme si masáž, tak člověk fakt jako za chvilku vás to bolí, ty palce a tady cítíte, jak to... A obdivuju ty, co to dělají profesionálně, to se dá. Že musí mít ty ruce fakt unavený. Ano. Ale tady tím... A pak i ta energie, že ne každý, jako můžete umět masírovat, ale není pro každého příjemné se každého dotýkat a tu energii a nebo se jako zpracovávat. No, jo? Nebo tak. A protože se třeba stydí za nějaký, že si připadá, že není takový, jaký by chtěl být, ale tady to funguje přes obličení. A to jenom takhle. A konec, teda pojďme zpátky, aby si lidi nemysleli, že jsme... Taková to... nenápadná, ale moc šikovná věc. Přesně tak, přesně tak. A to se všechno dá objednat u vás na internetu? Ano. Stromy a život? Ano, stromy a život. Určitě. Můžete opravdu, a zároveň se tam při tom tvoření cítím, že je čas pro, jak bych to řekl, pro čas pro zkrášlování věcí, zušlechťování věcí, jako dělat hezky. Že tím vlastně pomáháte sobě, tu krásou, ať už je to záhon, nebo si doma předěláte byt, nějak, jak si to prostě, že změníte to prostředí tak, co nejvíc rezonuje s vámi a dělá vám to dobře. A to tvoření je vlastně ten léčivý moment který může každý, jako, ať je to vaření, nebo ať je to vyrábění. Vy vypnete v tu chvíli, nemyslíte na starosti. Jsou to chvilky, to vám to potvrdí asi mnoho lidí. A najednou si říkáte, já ani nejsem unavený. A to jsou ty momenty, které teď podle mě jsou zesílený, že jsou nám pomoženy jako k tomu, abychom to zvládli. Tvořte. Nečekejte, tvořte, protože když lidi budou čekat na to, co jim kdo řekne, jak to mají udělat a pak, že to bude dobrý, tak to asi 100% nebude úplně to, co se teď hned povede, jako jo, přestože si to všichni přejeme. Já si to přeju samozřejmě taky, ale ono to totiž bude ještě něco úplně jiného. Lidi si totiž budou muset pomoct vzájemně nakonec. Budeme si muset pomáhat vzájemně ještě víc a ještě víc, jo. A probouzet se vlastně v té duchovnosti, protože v tom je cesta, aby vlastně se ta společnost mohla uzdravit, aby teprv potom přišly ty správní vládcové, aby ty co chtějí potom pomáhat. Komu by teď vládnul, že jo? Aby se ty věci začaly prostě proměňovat, bez toho to prostě nepůjde. No. Vemte si, já jsem dostal otázku na jedných z těch cest, jestli se připravujeme na to, že by nějaký ten blockout nebo tak... Že jo, jak to máme? Ne, jak si se připravují. Jak to máme? Že lidi samozřejmě si připravují zásoby, že mají třeba dostatek nějakých potravin, mají ty generátory a tady to, takový ty plány B a tak dále. Ty, co na to mají prostory, tak to samozřejmě můžou, protože jsou různý scénáře, kdy to přijde, jak to přijde, co se stane a bude plyn, nebude elektrika a tak dále. Ale pak, když jste obyčejný člověk žijící v paneláku, tak vy nemáte tolik prostoru, aby se si uskladnili dva pytle mouky, přiveze jsem tam generátor, jo, a to prostě nemáte tu šanci. A tak jsem se nad tím tak přemýšlel, že máme tam možná pár špaget navíc, pár těch zavařením pytlíku víže. Vzpomněl jsem si na ty východní národy, které dokázali z několika zrničky rýže přežít obrovskou dobu. A přišla mi jiná myšlenka, která vlastně zase se ukáže, jak ten národ sám sobě v sobě stojí. Že ti, co mají
velké prostory a jsou tam sami nebo dva a mohli by, nebo se můžou podělit, tak ať se teda podělí potom s těmi, co budou muset třeba z těch paneláků odejít nebo tak, že najednou bude muset přijít. I tady to bude možná zajímavý prožitek, pokud by k tomu došlo. Jak si charakterově ten národ v sobě stojí, protože my se na jednu stránku oháníme, jaký jsme Češi, ale už se nemluví o tom, že Češi za svou historii sebe sama tolikrát zradili a podrazili, že byste se, milí diváci, divili. Já jsem si o Češích myslel mnoho dobrého a myslím si, vím, že tady je spousta skvělých, ale nevěřil jsem, když jsem se začal zabývat podstatněji historií a dějepisem, víc, než když jsem byl na škole a ve studiích. Aby člověk chápal věci v souvislosti. To je teď zpátky tak 4-5 let, jsem to vzal vážně. Tak opravdu bychom se divili. Divili bychom se a samozřejmě můžeme diskutovat o okolnostech, protože byli donuceni a protože to bylo takhle a takhle a takhle. Ale a nechci to posuzovat. Ani to nechci odsuzovat, protože samozřejmě, když se vás někdo míří takhle pistolí nebo vás má pod krkem, tak člověk kvůli záchraně rodiny občas udělá rozhodnutí, že zachrání sebe a padnou druhý, nebo nevím, to nechci vůbec soudit. Ale zradili jsme se mnohokrát a myslím, že i teď se zrazujeme mnohokrát. Protože když projíždíme krajinou, tak často vidíme, jak ta krajina je pořád česká, moravská, slovenská, nádherná. I tam spousta krásných lidí. Ale zároveň potom občas jako cítíte, že tam ta zrada nad tím jako někde je. Jako jo. Oni to možná vytváří ty naši vládcové a ti, co jim prostě ty posluchovači a poskokové. Takže tohleto je smutný. Tohleto je smutný a myslím, že tady z toho se taky budeme muset prostě vyléčit. Navíc si nalít čistého vína, tváří tvář, a naučit se nejdřív, tak, nebo ne nejdřív, ale naučit se rozlišovat v našem prosazování pravdy to, co jenom víme. Ale jenom víme, co jsme si přečetli a víme, myslíme si to, nebo jak to cítíme, pokud to teda není jenom pocit, a tím, co jsme prožili. My často nemáme prožití a spousta těch mladých lidí, kteří dnes rozhodují a mají moc vládnout, ať už firmě nebo někomu, nemají spoustu prožitků. Nemají kontinuitu s nějakou historií berou si příklady ze zahraničních jako korporací a států, což může být něčím samozřejmě zajímavé a i jako inspirující, ale takhle ty národy, a teď nejenom ten náš, slovenský, polský, jakýkoliv další prostě, můžou rychle zaniknout, můžou rychle o to přijít. Jako jo. My se můžeme rychle dostat do... Ani netušíme, že budeme možná jako v Rakousku, Uhersku, kdy budou jiný nápisy a budeme říkat a všichni budeme čekat. Tak kdy už to přijde? Tak kdy už to přijde? Co se bude dít? Nepřejeme si to, ale já to chci jako říct proto, abychom si vážili toho, že jsme v této krásné krajině, že máme tu možnost, tu sílu, tu vnitřní sílu, se kterou můžeme pracovat a že my spoustu věcí dělat tak, jak nám je předkládáno, nemusíme. My se nemusíme k tomu vyjadřovat. A dělat to tak, jak to chtějí média, jak to chtějí tady ty. Samozřejmě zákony dodržovat musíme zatím, tak, jak je to nastavený, ale vždycky člověk ten nějaký vnitřní postoj má a s tím dokáže přežít, protože pokud lidi budou jenom neustále sledovat televizi, s tím, že si říká, ale já jenom chci být informován. Víte, kolik lidí, já jsem to taky tak měl. Já nesleduju teda televizi, my nemáme. Ale že jsem sledoval ty zprávy, abych byl informován, protože jako muž potřebuji vědět, co se děje, abych potom byl jako připravenější. Je to lež jako běž, pánové. Určitý informace se k vám vždycky dostanou, ty, co potřebujete vědět. A nepotřebujeme v tom být dnes a denně. Ani ne 24/7, ani ne prostě 12 hodin denně, ani 3 hodiny denně. Nepotřebujeme, protože my tu náladu potom přinášíme na manželky, na naše děti, do našich domovů, do našich pracovišť a nevytváříme nic hezkého, protože jsme pořád obviněni tím, že nás štvou, že nás tlačí do něčeho, co vlastně nechceme. A tím, že tomu zavřeme, aspoň na chvilku, ty dveře nebo na něk a můžeme si do, jo, tak si to v rychlosti jenom zás a nebo čtěte jenom titulky, to stačí a první dvě věty, hotovo, a dvě poslední, to vám stačí, protože to cítíte, protože tím ta atmosféra ve společnosti se nesklidní. Já jsem potkal na těch cestách několik mužů, kteří právě říkali, a když já potřebuji být v obraze,
manželka jim říkala, a že to jim neprospívá, že už jsou potom ty chlapi protivní a takový. A chlapi, nedělejte to. Já jsem byl taky takový, nedělejte to, až vás to položí někde v nemocnici, tak si budete říkat, že taky možná už bylo, že bude pozdě, protože se to nedá vrátit. Ale to neznamená, že by člověk byl jako laxní, že by řekl, je mi to jedno. Ne. Naopak právě ta vnitřní práce, která je teď možná v tom, aby se člověk jako spojoval vlastně s tím, co přichází jako ze světla, co je jako teď hodně zesíleno, to cítíme všichni, že to jsou takové tlaky. Tak vlastně v tom člověk nachází vlastně, že slaďuje svoji vůli s tou boží vůlí, s tou nejvyšší. A to je teď jako pro nás jako lidstvo, nebo pro nás jako co třeba tak, že to je pro nás teď tak podstatný a důležitý, protože tam se odehrávají tak obrovské události a děje, které vlastně se potom budou zrcadlit sem na zemi, jako možná, nebo ne, jako možná, jako určitě pomáhající v tom ozdravném. A ty už tam jsou. A teď pro nás vlastně ti, co cítíme podobně tyto věci a vnímáme to, a je nás určitě mnoho. A já věřím, že nás je spoustu, že už nás je tolik, že v tomto podstatném to cítíme podobně, že je důležité se tam spojovat a nechat se vést na ty místa a konat dobro, ale nepáchat dobro. Ano. Zkuste si představit tu nějakou bytost, hezkou světlou nebo nějakou volání z hůry. A těch je teďko tady kolem nás. Kteří k vám promlouvají a kladou vám tyhle ty dvě otázky. Kolik potřebujeme argumentů k tomu, abychom věděli, že je to špatně? Že to, co teď tady na tom světě se odehrává i v naší zemi, že je to špatně? Kolik víc argumentů, teď nás to jenom, už je to dávno, už to přece víme. A kolik argumentů potřebujeme k tomu, abychom uvěřili, že to má být jinak a že jsou tady ještě vyšší zákonitosti, přesně, z které jsou vlastně sladěny s tou boží vůli, s tím stvořením vesmírem, abychom pochopili, že to je ta cesta. Ano, že ten řád je v té, že vlastně harmonie, že pokud budeme všichni směřovat k tomu dobru a k té harmonii, kdy budeme všichni v tomhletom duchu se zachvívat tak a spojovat se s těmi pomocemi, tak může přijít obrovské uzdravení pro lidstvo a věci se začnou dít potom jako zázračně, samovolně, ale přitom to není samovolně, ale je to právě v souladu s tou vyšší vůlí, která teď momentálně se razí takový jako tlaky a na, jako posily pro nás, že a na to se všichni moc těšíme. Na tu poslední fázi uzdravování. Ano, ona je to poslední fáze. Ano. Ano. Milí, já vám moc děkuju. Myslím, že divácky to nesmírně obohatilo. Tak vám moc děkuju za hluboké povídání. A já věřím tomu, že na podzim to už bude zase v jiných energií. Těším se na to moc. Ještě bych ráda pozvala diváky na vaše semináře. Ano, máme vypsané termíny 19. srpna a 26. nebo 7. to je vždycky v sobotu, kdy mohou přijet za námi na sever, do Českosaského Švýcarska, kde pro ně chystáme vlastně tuto cestu stromů a toto povídání, kde můžou s námi prožít. A zároveň tvořit? Tvořit. Kde si můžete s náma jakoby naučit se práce se dřevem, takže předáváme i ty praktické zkušenosti, tam si to dokonce vybrousíte, vyrobíte, doladíte. A přitom se povídá jak o přírodě, o stromech, ale samozřejmě i o životních tématech, která teď jsme tady trošku jako jenom načrtli. A ale jsou toho součástí. Jsou toho součástí. A pak chodíme s lidmi do přírody a za doprovodu fujary a koši zvonku a ještě další kalimby a dalších nástrojů. Snažíme se lidi naučit spojovat se s přírodou, aby tam vycítili právě ten klid a tu hladinu, aby se naučili tu hladinu sklidňovat. Máme krásné nástroje jako kalimbu, kterou nám vlastně, kterou jsme koupili od našeho přítele Harmonie zvuku. Tomáš Jerošek vyrábí nádherné strunné nástroje i harfu. Dokonce teď jsme ho měli u nás na návštěvě a hráli jsme vodě, takže to bylo krásné taky se dotknout. A musí být nádhera takhle přírodě, no, na přírodní nástroje. Je to pěkný, je to velice příjemné. Já jsem si nechal kvůli tomu spravit právě fujaru, že mi trošičku jako už nehrála dobře a teď mi ten náš známý fujarář spravil a jsem na to vděčný. Moc za to děkuju, protože je to nádhera. A ještě využiju té příležitosti, protože ten čas obrovský a rychle letí. Mm-hmm. Když se nadějeme, budeme tady mít podzim.
Milí diváci, milí posluchači a příznivci této úžasné alternativní televize a přírody a stromů, ale i těch krásných věcí, o kterých se tady mluví, velmi bych vás chtěl už teď srdečně pozvat na další představení do Betlémské kaple, které chystáme a které bude o to více ještě potřebnější, aby se uskutečnilo a uskuteční se. A protože připravujeme pro vás zase zajímavou změnu, která by měla z tohoto představení udělat hudební představení až muzikál. Ne teď hned letos, teď už budou jenom takové přídavky, ale chystáme to pro vás. Ale chtěl bych... Opět v Betlémské kapli. Tak, je to světlé datum nitky. Už tam máme někde napsaný, nepamatuju si komu přesně. Další pokračování světlých nitek. Je to... Kolem slunovratu to bylo. Ano. 20. 21. Prosince. Tak, a je to krásná duchovní práce. Moc se nám líbilo, že letos nás tam lidi, minulý rok tam lidi opravdu, to bylo tak něco úžasného, co jsme tam prožili všichni nečekaně, ale vážně nečekaně. To je vždycky tak, tam bylo takový zázraků, že bych si moc přál, aby je směli zažít další a proto teď teda využívám tu chvíli, že nevím, co bude. Ozvěte se, pokud máte zájem, zamluvte si tu vstupinku, připravte si na to ten čas, protože ten zážitek, ten je nádherný. A Betlémská kaple, to je místo, které si zaslouží naši přízeň, naši energii a možná i to místo tam, vlastně dá se říct v centru Prahy, zakotvit naše přání, naše dobrá chtění, naše usilování, naše prosby, naše snažení, aby se to všechno v dobré proměnilo, obrátilo a mohli jsme vykročit do nové etapy lidstva. Prosím vás, to všechno najdou na stránkách Stromy a život. A potom světlé nitky nad námi.cz. Tam jdou vstupenky na to představení. Takže, a věřím, že se tady ještě uvidíme, takže určitě. To potom ještě řekneme určitě. Další překvapení, co chystáme pro vás. Takže milí, krásné léto. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Děkujeme. Ráda se stalo. Za vaší práci a přízeň a moc si toho vážíme. Ráda se stalo. Děkujeme. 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 Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.